My se neustále snažíme zlepšovat naše služby, vycházet vstříc zákazníkům, takže jsme připravili takzvaný balík komplet. Je to zhruba něco jako korespondenční lístek, to znamená, že ten už je předplacený. Ten trh, který roste, tak je balíkový, protože čím dál častěji si lidé nechtějí chodit pro zboží do kamenných obchodů, ale objednávají si to přes e-shopy. Pohlednice Online, ve stručnosti to znamená, že cokoliv vyfotíte přes mobil, proženete touto aplikací a schránky, tak přijde ta fotka, která se ale tváří jako klasická papírová pohlednice.